Co důležité, aspoň pro ten zatíž, jedna noha jde, ono vždycky, podle toho, jako, jestli nacvičujete teotočně poučíma, to můžete jít tudy, jo? Nebo až zase sem z hlediska té osy, ale pro ten zad střed je opravdu nejlepší, když vychylujete, takže že jste na té části osy stejné, abyste se dotáčeli tam, kam potřebujete. Ono zase potom chce něco jiného, chce teotoši, něco jiného chce učimata, aši třeba, jo, něco jiného chce hrajgoši, to je jasné, ale já potom vidím, když aspoň se nezná ten zlatý střed, že hodně těch opravdu dělá, jo, dělá to sem, jo, špatně, je to po jiných vád, jo, takže ten zlatý střed, hop. Pozor, zatím budeme přitáhnout na hlavu předu. Protože další způsob dneska je, že ta noha jde sem, jo? Potom budeme dělat trošku něco jiného. Tak jde, vyzkoušeme.